dalším dárkem, nezbytným pomocníkem při krájení masa, touto elegantní vidličkou. A k této sadě vám přidám tento odvílek. Naší sadě dnes mostným a nepostradatelným pomocníkem. Ano, představil jsem vám každý kus ze sady VS Collection z pokladu vaší kuchyně. Už tuším, že byste se rádi zeptali, milý Horste, kam máme umístit vaše dárky. Hned vám poradím. Dárky uložíme do elegantního dřevěného boxu. Tuto krabici dostanete samozřejmě jako dárek k sadě navíc. Ano, věřte svým uším. Když objednáte profesionální nůž VS Collection, dostanete k tomu velký krájecí nůž na krájení masa, nůž na krájení klobásy a borštů, nůž se speciálním ostřím, multifunkční nůž, vidličku na maso a ocelový brousek na nože. Víko krabice můžete použít samostatně. Dostanete ještě jednu krabici s dalšími dárky. S kráječem na tvrdé sýry, obracečkou na maso a speciálním kráječem na zákusky. Tento kráječ je vhodný zejména na slavnostní příležitosti a můžete ho použít jako lopatku na dorty nebo na zákusky. Se škrabkou na brambory, malým struhadlem, otvírákem na pivo a na konzervy a nůžkami na krájení drůbeže. Akční cena 1170 korun. Pozor, 1170. Sleva je ještě větší, pokud objednáte okamžitě. Nezbytná sada patří do vybavení každé moderní kuchyně. Zavolejte a objednejte okamžitě. Jsou vaše kuchyňské nože tupé? Kam zmizela jejich ostrost? Nemůžete nakrájet čerstvý chléb? Zapomeňte na to. Profesionální nůž VS Collection vynalezli právě pro vás. Kvalitní nůž z nejkvalitnější oceli. Speciální čepel nože byla vyrobena z ušlechtilé oceli s 3x leštěným povrchem. Poslední leštění bylo provedeno laserem. Díky ergonomické rukojeti se 3 hřebíky a precizně navrženému chrániči na prsty se stává z profesionálního nože jedinečný nůž nejvyšší kvality. Horst Fuchs tímto nožem nejdříve přeřízl hřebíky, pak bez problému nakrájel měkké a šťavnaté rajče. Profesionální nůž je mimořádně všestranný. Tímto nožem lze například krájet maso, sýry, grilované kuře, citrusové plody nebo petrželovou nať. Krájení různých druhů zeleniny nebo dortu se stává hračkou. Tento nůž je pokladem všech profesionálů a řezníků. Šéf-kuchaři ho běžně používají v kuchyni, v exkluzivních restauracích a hotelech. Nožem VS Collection vykouříte nejchutnější pochoutky pro svoji rodinu nebo přátele. Profesionální nůž VS Collection od VS Teleshopu. Zaplatíte pouze cenu jednoho nože a dostanete od nás nůž na krájení čerstvého, dušeného nebo pečeného masa jako dárek. Druhým dárkem je nůž na krájení lahodné klobásy, salámů, ryb a sýrů. Třetím dárkem je nůž s ostřím zoubkového tvaru, který je ideální na krájení pečiva nebo zákusků. Multifunkčním nožem vykostíte drůbež a ryby nebo vytvoříte salátové dekorace. V sadě je také vidlička, praktický pomocník při krájení jakýchkoliv potravin. Ocelový brousek je vhodný na broušení všech nožů v sadě. Sada VS Collection by mohla být kompletní, ale my vás překvapíme dalšími dárky. Dřevěným boxem na ukládání nožů, němuž patří praktické kuchyňské prkénko. VS Collection bude ojediněným pokladem vaší kuchyně. Zavolejte a objednejte okamžitě kuchyňský nůž VS Collection za neobyčejně výhodnou cenu. Kvalitní nůž z kvalitní oceli. A nezapomeňte, zaplatíte cenu jednoho jediného nože a my vás překvapíme 15 dárky za pouhých 1170 korun plus poštovné. Překvapte sebe a svoji kuchyň tímto profesionálním nožem. Zavolejte, neváhejte a objednejte ihned. Slyšeli jste, jaké výhody vás čekají? Takže neváhejte, okamžitě sáhněte po telefonu a zavolejte nám. Profesionální nůž VS Collection je kvalitní nůž z kvalitní ušlechtilé oceli. Dírky na čepeli nože zabrání tomu, aby se potraviny přilepily na nůž během krájení. Čepel nože byla vyrobena z ušlechtilé oceli s 3x leštěným povrchem. Poslední leštění bylo provedeno laserem. Tato zkouška představuje opravdovou výzvu. Ano, profesionální nůž VS Collection zůstává stejně ostrý jako před zkouškou, přestože jsme tento kablík nakrájeli na kousky. VS Collection. Kvalitní nůž z kvalitní oceli. Speciální ultratvrdé ostří bylo vyrobeno z ušlechtilé oceli s 3x leštěným povrchem. Poslední leštění bylo provedeno laserem. Díky ergonomické rukojeti se 3 hřebíky a s chráničem na prsty se z něho stává nůž nejvyšší kvality. Víme, že sklo můžeme řezat pouze diamantovým nožem na řezání skla. Náš profesionální nůž zanechává rýhu na skleněném povrchu a poradí si i s křemenem. Ostří zůstává naprosto nedotčené. Teď následuje železné kladivo, ale profesionální nůž řeže i železo. Podívejte se, zde vidíte kovové hobliny. Zkusíme přeříznout tyto 3 hřebíky. Náš nůž přeřízne první, druhý i třetí.
teď následuje nějaká chutná zkouška. Třeba toto šťavnaté rajčátko. Podívejme se, jak si s tím náš nůž poradí. Ano, nůž je stejně ostrý, jako kdyby byl nový. Snadno můžeme nakrájet mražené potraviny přímo po vyjmutí z mrazničky. Tímto profesionálním nožem snadno nakrájíte i grilované kuře. Řezání trojžilového měděného kabelu představuje vážnou hrozbu pro ostří každého nůže. Ale ne pro ostří nože VS Collection. Ten si poradí i s měděným kabelem. Tento mnohostranný nůž nejvyšší kvality nemůže chybět ani ve vaší kuchyni. Nožem VS Collection vykouzlíte nejchutnější pochoutky pro svoji rodinu nebo právě pro návštěvy. Profesionální nůž VS Collection nyní prodáváme za neuvěřitelně výhodnou cenu. Tato praktická kuchyňská sada by měla být k nalezení v každé domácnosti. Ano, mluvím o sadě nožů, protože mám pro vás další překvapení. Tento spolehlivý nůž slouží na krájení syrového nebo pečeného masa. Druhým nožem nakrájíte šunku nebo sýry. Třetí nůž výtečně krájí pečivo nebo zákusky. A čtvrtý multifunkční nůž je nezbytným pomocníkem při vykoštění drůbeže a ryb. A ještě přidáme praktickou vidličku a ocelový brousek. Ano, slyšíte dobře, když objednáte profesionální nůž VS Collection, dostanete od nás nůž na krájení šťavnatého masa, nůž na krájení klobásy a salámů, nůž se zoubkovým ostřím, multifunkční nůž, praktickou vidličku a ocelový brousek jako dárek. A když zavoláte, okamžitě přidám vám ještě jednu krabici, která je rovněž plná dárků. Najdete v ní kráječ na tvrdé sýry, najdete tam také obracečku na maso a speciální kráječ na zákusky a dorty, škrabku na brambory, malé struhadlo, otvírák na pivo a na konzervy, dále nůžky na krájení drůbeže. Nezbytná sada patří do každé moderní kuchyně. Profesionální nůž VS Collection od VS Teleshopu. Zavolejte a objednejte okamžitě. Vaše kuchyňské nože jsou tupé? Nemůžete krájet čerstvý chléb? Zapomeňte na to. Profesionální nůž VS Collection od VS Teleshopu jsme vynalezli právě pro vás. Speciální ostří a 3x leštěná čepel. Díky ergonomické rukojeti se třemi hřebíky a precizně navrženému chrániči na prsty se stává z profesionálního nože VS Collection jedinečný nůž. Profesionální nůž je neuvěřitelně mnohostranným pomocníkem na krájí maso, sýry, grilované kuře, citrusové plody, krájení petržele, různých druhů zeleniny nebo dortu se stává prostě hračkou. Tento nůž je pokladem všech profesionálů a řezníků. Šéf kuchaři ho běžně používají v kuchyních, v exkluzivních restauracích, hotelů. Profesionální nůž VS Collection bude vaším nezbytným pomocníkem i ve vaší kuchyni. Zaplatíte cenu jednoho nože a my vás překvapíme spoustou dárků. Neuvěřitelně spolehlivým velkým nožem na krájení syrového nebo pečeného masa, dalším nožem na krájení pečené klobásy nebo chutných salámů. Třetím dárkem je nůž s ostřím zoubkového tvaru, který je ideální na krájení pečiva nebo zákusků. A dále multifunkční nůž, který slouží k vykoštění drůbeže a ryb nebo k vytvoření salátových dekorací. Elegantní vidlička je praktickým pomocníkem při krájení jakýchkoliv potravin a ještě přidáme ocelový brousek. Možná se domníváte, že už jsme vám představili celou sadu VS Collection, ale kde pak? My vás překvapíme dalšími praktickými dárky, dřevěnou krabicí na ukládání nožů a dřevěným kuchyňským prkénkem. Objednáním sady VS Collection získáte nezbytného pomocníka do své kuchyně. Zavolejte a objednejte okamžitě profesionální nůž VS Collection za neuvěřitelně výhodnou cenu 1170 korun plus poštovné. A nezapomeňte, zaplatíte cenu jednoho nože a my vám zašleme dalších 15 dárků. Co je? Tak nic, no.